kdesi v jednom rozhovoru o mé temné růži. No, já stále bloudím, jen místo hole poutníku mám víc z různých realit a nemůžu si vybrat tu správnou. A tak jsem naštěstí nerozhodnosti víř odhodit a naleznout status quo. A nebo dál procházet od stíny víře realitu za realitu. Se štěpí v dalším a v dalším mém rozhodnutí a to i v jejich představách. Mých rukou víře vykvetla temná růže, která objala mou duši sladkou anestézí, stále se měnícího šílenství neschopnosti pojmenovat sama sebe. A její trny jsou předobrazy mých příštích já, která nechávám kvést mých dlaní, abych nalezl v porivu větru myriády možných realit, na kterými kvete má růže hledající sama sebe v tichém šepotu opětních lístků. Ten vypráví příběh, jenž je mou duší a zároveň žíznivou touhou opět se dotknout špitu hvězd. Těch hvězd, do níž jsem zaklel krásu jejich ideí a zároveň jsem o ní rozbil svůj stín. Z jeho střípku je vějíř mých milionů možných realit, které pojí pouze transcendentní touha pít ze studny krásna a životem snít. Mám nějak pokračovat? Určitě. Temná. Kvétám v prachu cest, já znám tě však, tvé kroky přede mnou nevnímám. Vidím tvůj obraz, vím se mu půstrety, však tvé kroky přede mnou jsou mi ztraceny. Stojím a propadám se prachem cest, tam, kde stála, stojí dnes mého světa klec. Stojím a skrz prsty deště se tvé tváře dotýkám, však kde tvůj úsměv v kamenosti tvé tváře zanikám. Viděl jsem skály a jejich strmý tvar, dnes pohled můj se ztrácel, když jsem ve vzpomínkách na tvou neposednou kadeř zanikal. Utápím se krajinou, snad se nejví můj bol, dnes chrám stával, vidím jen temnotu tebou a mnou prokletou. Tak krápí mě déšť, cest a poutník nade mnou směje se mi z oblohy hvězd. Pane můj, prosil jsem krajinou od nikud nikam a zpět. Má tvář je šedivá, tělo vadne pod tíhou. Já nevím, nevím, již vidím máry černé, došel jsem. Odpust mi, nechtěl jsem květy tvé ze zahrady chrámu mezi plést. A poslední. Jsem či nejsem poutníkem. Klíčovou dírkou vídám hru cizích stínů, klíčovou dírkou piju pohár vína a s ním svůj spín. Jsem samoten a na slunce se dívám. Tisíce malých přání a hrst výčetek. Slunce však dál putuje stříc novým dním. Pětní kávenky na oběd snídám. Jsem samoten a na cestě zakletý ve svým vlastním klam. Jsem či nejsem poutníkem. Do víru větru z listí tiše šeptám. Jsem či nejsem poutníkem. Náhrdelník z prahošebností každý den odmítám. Jsem či nejsem poutníkem. Odvahu jít kradu po stovkách. Jsem či nejsem poutníkem, neustále sám sebe vzdímá, však nespatřím zónu ratolestí. Jsem poutníkem, kráčím za obzor sám a hodí dělím kraj. Tak to by bylo asi všechno. Mohli jsem tam ještě to pohledat víc? Tak to nemám u sebe. Tady. To je teda věc, kterou jsem se už v roce 2002. To už poměrně strávit. Pohled zevnitř. Otrávený a unavený dobou. Otrávený a unavený dobou sebou nechávám vláčit ulicí špatného svědomí, intolerance či snad i zbědovanosti. Jeho život se svrklo do monotónního přežívání současnosti, která vyprchávala jako opojný éter za tuchlé místnosti, nechávající za sebou díru v čase místo minulosti. Jeho oči každým dnem hasly.
Nezájem o sebe sama se proměnil v nezájem okolí. Každá minuta na tomto světě mu ubírala poslední zbytky životní energie, která v zoufalosti vyhlídky na sebezničení nechávala, nacházela poslední výzkum v hedonismu postmoderního člověka. Jakákoliv věc, která mu dovolila zapomenout na hnící vřet v našem společném srdci, jen drze vyvolával iluzi lotosového květu, se stala jeho muzou a on ji vymrštěl na vrchol hodnotového žebříčku. Den za dnem, týden za týdnem stále přesvědčoval, že jakákoliv lidská činnost je jen výsměchem někoho nebo něčeho za jeho domýšlivost. Dálo se, jako by se to člověk smálo do tváře. Celý život ho to nechávalo prožít smysluplně, aby si uvědomil, že smysl ztratil ve zvracích pohřebního projevu. Jaké to je nežít život, jaké to je slyšet svůj pohřební projev za život. Uvědomil se, že již nezná kategorie, nehledá řešení, jen prázdně prochází ulicí plnou lidí, pak cítí se někam. Najednou věděl, že mu jich je líto. Někteří z nich ho nenávidí, někteří z nich ho litují, jiní ho ignorují, ale nikdo ho nemiluje. Jeho ústa se naplnila soucitným úsměvem. Teď mohl klidně odejít. Jeho kroky zamířily na červenalé hlouby soumraku, aby došly konce. Nebo našel odpověď na otázku, jaké to je nežít život. Akorát se nejsem jistý, jestli se to nahrálo, protože se to přeplo. Nahrálo to. Takže to tam přeplo. Nebylo vadit. Jistě, to jenom jako... No, ono to pod tím normálně běží a... Tak to bylo se tak dobrá.